Na palubovce florbalisté Grožnova se odehrálo 20. kolo jedné ze skupin druhé ligy. Domácí Sršnice čekali dva zápasy. V prvním remizovali 3-3 s jedním z nejlepších týmů soutěže Excelsiorem Havířov. V tom druhém byla jejich soupeřem Opava. Rožnovankám v černých dresech vyšel začátek zápasu. Už po minutě a 5 vteřinách vypálila z dálky Eliášová a bylo to 1-0. Chvíli na to mohla zvýšit Vojkůvková, jenže její střelu stihla brankářka Opavy vyrazit. Stejně si poradila i s následujícím nahozením Orságové. Domácí hráčky byly ale stále při chuti a dál se tlačili dopředu. Na začátku 7. minuty dokázali převahu proměnit ve druhý gól. Do míčku se tentokrát opřela Zvonková a parádně trefila růžek opavské brány. Radost domácích mohla zkazit Alžběta Nikodymová, jenže svou šanci zahodila, potrestala za to mantinel a šla si na pár minut odpočinout. Do konce této první části se už skóre nezměnilo. Ve druhé Konrádová a Zvonková zvýšila na 4-0 pro Rožnov a na konečných 5-0 upravila stav utkání ve třetí třetině znovu Vendula Konrádová. Sršnice jsou v tabulce druhé ligy 8. a v příštím kole je v Prostějově čekají zápas s Kopřivnicí a Béčkem Ostravy.